neřeším nic jiného než otravný hmyz. Ty se chceš rozvádět. Ne, nemám na mysli mýho manžela. Mám na mysli ten hmyz, kterými žereme krásný šaty v šatní skříni, anebo mouku ve spižní skříni a hromadu dalšího. Řešíte ten problém taky? Tak pojďte, já vám ukážu, jak na ně. Na potravinový moly stačí bobkový list. Takhle toto rozsypete do potravinové skříně a ono jim to nevoní a tím pádem se vystěhují. Na octomilky funguje hřebíček. Stačí ho vysypat do misky a dát ho vedle ovoce. Pokud je ovoce nahnilé, tak ho samozřejmě vyhoďte. A jestli se vám octomilky drží v květináči, což se často stává, když je ta kytka přelitá, je tam hodně vody, tak tam píchněte česnek. Žerou vás komáři? Rozřízněte citron, napíchejte doprostřed hřebíček a budete mít klid. A moly vypudíte krásně vonící levandulí. Stačí pověsit na ramínko, tady na to volné. Krásně vám provoní šatnu nebo skříň. A když vidím tady to plastové ramínko, mám pro vás poslední tip. Určitě to znáte, když vám padají věci z plastových ramínek, dejte na konce obyčejné gumičky a když tam tu věc potom pověsíte, tak vám zaručeně nespadne. Ahoj!